Řekněte každý nějaký vzkaz. Všichni vás strašně loví. Tak, povídej rychle. Všichni vás strašně loví. To mělo poselství. Teď ty. Marcinky se lovískujeme, počkej, co to říkal Šimon? My to hrajeme se srdíčkem, my do toho dáváme srdíčko. Srdíčko. Do toho srdíčko všichni. Srdíčko, A kdyby šlo o lásku, tak to vyhrajeme. kdyby šlo o lásku, tak to vyhrajeme my. My do toho dáváme srdíčko. Tak, Šimonku, přidej vzkaz nějaký. Šimonku, budoucnost, jo. Představ si, že jsme ve čtvrťáku a pouštíme si to, jo. Počkej, ve čtvrťáku, na sebe budeme všichni naštvaný, nikdo se s nikým nebude bavit. Tak počkej, takže polívka tady stála za prd. Která? Obě. A teď ty, Vojto. Jsou chytrý. Čau, ve čtvrťáku. Jo, čau, čtvrťáku. Máme tady super kluka Jendu z Kozlova, který nám udělal bleskovou marmeládu. Počkej, Šimon se projevuje. Šimon chytil. Udělej to sem. Je tady Jenda, natoč ho, jo, protože mu s námi nemusí být, jako čtvrťáku. On se zamávej. Jenda, jo, a tehdy ho viděli na posled. A teďka ten Jenda bude ty 4 roky nejlepší, až jde se z toho poslední. Ne, teď Jenda za 4 roky. Ty vole, chcete do Líšbejsky, že se vracím domů. 4 borci spí v pokoji, čtyři roky, vrací vole, tam. bude Jen vyrazí dveře. Zeptá se, můžu rozsvítit? Ne, rozsvítí. Hrabe tam, Šima se probere. Debil, ty. Já jsem to slyšela. Já jsem už spal. No to je takový odsaz, jako já tam spím, ne. Ty vole, a teďka ne, že by si to pyžamo třeba připravila tohle. Teďka to začne rozhrabovat, vole, bordel všude. Můžu rozsvítit? Ne, tak rozsvítím, ještě, no. Ale to tak taky dělám, brácho, vždycky. Můžu rozsvítit? Ne, tak rozsvítím. Jenže to je tvůj brácha, ne Šimon. Ale ty jsi deluxem, my víme. A pak spím, ty vole, prostě už spím. Ještě Martin nic neřekl. Šimonku, A co mám říct? já jsem zase Něco, vzkaz do čtvrťáku. Jestli se tam dostaneme, všichni. Oni to na tebe prásli. No takže dej vzkaz nám. Slyšela přece. Cože? Co? A co? Jsi to slyšela, ne? Na To je levitu. poprvní za 4 roky. Cože? Poprvní co? Co? A jo. Říkal, že to na levitu. A on byl zhrubý předtím, ne? Tak to byl velký, ty vole, to byl skůl. Tak a ty druhý Martin. Já už jsem vzkaz dával, zeptal A jsem jaký? se, jestli točíš. Aha, tak fajn. Ne, ale bylo to tu super. Jo, Tak to video by neměl Já se chci kouknout na to buzení, jestli počkej.